Čus lidi, vítá vás Frostbunker u dalšího videa. A tentokrát to bude video z hry Call of Switch. Tak. Tato hra je o... Pardon, to zvuky jsem mohla. Tato hra je o posunování jakoby míčku přes takový kruhy a čtverečky a tak. To bude challenges. Vytvořím tam seznam videí a tam bude i Call of Switch, pomůžka challenges. Dokončil jsem první 4, abych jsem se trochu rozjel. Tak. Tím pádem teď jdeme na 5. level. Už jsem si ho odemkl jeden skin, což je skvělec. Tak. Mně tato hra moc nejde. Jo a novinka, nebo ne novinka. Vy už víte, že mám nový channel. Proč mám nový channel? No. Protože jsem zapomněl heslo tomu minulému channelu. Takže teď mám nový channel, který se jmenoval minule úplně blbě. A musel jsem kvůli tomu mít nějaký hezký dát, takže bohužel tak dopadlo. Já si budu odmykat skin, tohle je trochu těžší, protože nevíš, jakoby do toho, proč sice do toho dali jenom do toho 6. levelu jednu tu, dokončíme to do 30. Takže tohle jde docela rychle. Možná ještě přeměním, jakoby do kolikačního to jakoby dokončíme. To možná. Vidíme. Tak. Dobře. Teda, tohle je takový trochu matoucí, víš to dává 10. Jakoby to je zajímavý, že to se dá víc, když to podám před to má víc, to není. Až to nevím, ale až to dole bezpočím. O něčem víc, jakoby přemýšlel. Zkusím to dát do 30 nebo 25. Omlouvám se za reklamy. Tohle budu, doufám, teda skipnout, jo. Kraviny. Tak se podíváme Demchneme si 2 oba skiny. Toto video bude s tímto skinem, aby jsme si trochu užili, tak nějaký takový... tohle je hodně... to jsem tam přesně nechtěl. Jo. Takže... tentokrát jsme tady a kruhy já nesnáším, tyhle ty, co teď pode mnou. Jo a budu to takový posunovat a z toho Call of Switche bude tuto dobu vycházet hodně videí. Baterie mám dost, až někdy umřu nebo vyhnu. Tak víte, 90% jsem spodnal na nabíječku. To video natáčím okolo 8 hodin asi je. My jsme mám už tady změnili 8 lajme nějak tak, to ne. Musím dát Minecraft totiž tak. To mě z tohoto natáčet video, ale z tohohle poslední dobu bude vycházet hodně videí. Takže aby něco, já jsem to dal totiž na moji tu stránku Facebooku. Jo a tato hra není multiplayer, já jsem jakoby tuhleto hru už jednou hrál, ale mě vůbec nešla. Ještě mi trochu líp, protože jsem trochu jakoby trénoval. Tak doufám, že to rozhodně se vám bude líbit a že se mi povede, takže to máte ještě víc. A dobrý, takže tato jak to má smysl hned. Jsme v levelu 9, jo, nevím. Tak baterie mi stačí určitě, ale nevím si čas, protože já mám 21 to mi stačí. Možná teda, máme to 25. Jo, máme to 25. A už 25 se každé level. To jakoby určím, kolik je. To určitě učím. Zítra nevím, jestli vyjde video. Zítra by měl taky z tohle víc video. Takže já už jsem v určitém stádiu. Takže nevím, asi tam musím jakoby spídit. Tohleto nesnáším. Ale vůbec. Podal. Nesnáším tohleto. Jsem to dal. Takže jako nesnáším, protože vy projete a ono. Myslíte asi, že byste byli 10 let. Takže jakoby já jenom 10 levelů. Tak já si hodím potom zabavím. Zámek? Nechme to podle. Tak dáme.
Motivátor 25. Video. Nevím, jak to vydrží. Ale uvidíme. Pokoušel jsem se vytvořit intro outro ještě, ne? Protože jsem myslím, že intro je víc důležité než outro. Nevím, ale myslím, že jo. Ale takže znovu jsem to tady vidíte. Bych se taky stáhnout minimálně přesto. Takže jsem podpole jako i Call of Duty jsem podpole. Mám jedno video z Minecraftu i na tom Frostbunkeru. Černo. Takže tuto hru nevím, jestli je to z kompletně. Tak jsem to dal 12 a dáme to do té 20. Je to hodně rychle. Tak. Kouknu se to. Nevím, možná to jako myslel, bychom si to hráli nový hry. Možná přijdu někoho. Jo, do popisku vám dám. Přes co natáčím. Nebo přes budu natáčet na počítači, protože já jsem přes tento program, co vám dám videa. Tak přes tento program jsem ještě nenatočil žádný videa. A mám na to jenom jakoby třetiny, někde to je plný věc, někde ne. Můžu natáčet přes ten program, který mám mimo popisku, jak se jmenuje. Třeba někdo se mě natáčíte. A tím pádem, kdo by chtěl, tak se to můžu stáhnout, jestli jako třeba podobný video, jako mám já, jo a mám asi 3 YouTube kanály, kdybyste pár informací o mých Minecraft skinách, no, mám asi 5 Minecraftníků. Tohle to mě zajímá, bolest, to znám. 30, jo. Škoda, že nemůžu přesně, jsem nechtěl. Škoda, že nemůžu přesně vidět, co jsem měl. Nadám 14, 11, to musím dát, no. To video dosáhne, musí to mít méně než 15 minut. Protože tyto videa, kde je 18 minut, už je méně. Protože je méně než 15 minut. Nebo okolo 15 minut se, aby to bylo. Video z tohoto. Takže to už se tam nezvětší. Uvidíme a jak to vyjít. Ještě bych něčím na 20. To vyjde, to je samé. To strašně malý samozřejmě. Tak to musím dát. Já šálu. Dobře, tak. Ne! Proč vždycky mám tak blbý čas, já už mám přece tady to lepší. Ale nemám rád. Mě to docela jakoby baví. Protože je to další, jak se vyvíjíte. Tady dostanete nový nápady a tím se taky vyvíjáte. Nějakou smajlíka, smíru. Zajímavý. Tím jsem to nedal a potom musím jít. No, teď musím dát nějak. A jsem to normální. Nechápu to docela se to jakoby bavit. Protože je to prostě super. Natáčet videa pro lidi a tomu se věnovat těm bezpečným sociálním sítím. Ještě to se věnovat tak nevěděl stihnout, no. Ale hodně velký klip. A potom mě jsou to taky většinou. Tomu bych nedal. Tu hru bych se měl nevím, co to dlouho nejde. Jenom to teda musíte vědět, jak to hrát a jak procházet teda dvě dlouho na kouci, bude to mít vybaví, protože ty nejde na kouci. No. Pokračovat dál. Mám na chvíli a ještě jakoby zanedbat. Jenom to pomocou zanedbat. Zvrtnu. Musím dát. Musím dokončit kanál. Když jsem to překvapivě, jsem myslel, že risknu, já jsem to vyrisknu. Když udělám nějaký risk, tak to je stejně risk. Pokud teda to připadá vám. Klid.
minut na to. Já teda musím do 20. Jak to bude do 20? Ale myslím si, že tato hra je dost zajímavá ve smyslu tvorby nápadu. Vytvořil to Fortify Games. Musím vám taky dát do popisku, do toho vytvořím. Jak mám jakoby chtěl do popisku dát hodně informací, to je taky velice vydáte informace, já ani nevím, abych to stihnul ty 20, ale ty 25, to už bych naprostý. Takže po to 15 minut takovýhle videa můžu mít třeba Minecraft, můžu mít víc, Roblox moc nebo Roblox moc nebaví. Ale měl by vycházet videa jako třeba Party Games, nebo ze Stray Golem, možná taky nějaký Skywars, Bad Wars, nevím, Eagles možná taky, taky se mi baví, High ne, protože to moc jako by mě nebaví, no. Jo, tak jsme to dali. Tak ještě 3 levely, to bychom měli nějaký. Takže já každý level dám minutu a půl, takže tohle to vůbec nedávám. Jo, ale já to dám první pokus. To jsem minule nedal na první pokus. No, trénink pomáhá hodně. Jsme na tom, kdyby něco, kdybychom byli moc týdy, tak jsem chci, aby to bylo, ale víc ne. Jakoby, že jsme 22. Už ne. Kdyby něco, ale nejsem si jako úplně 100% jistý. Tak. Jo. Tak ne. Ty bláho, proč? To se nevšimej, který to řekl nevšimej ten fakt, to se hodně omlouvám. To je úplně nudný. Travný fakt. Jako nedává mi to zase takový rejč, jako kdybych třeba proč Minecraft nedává. Ale dává mi to hodně velký rejč, že mi to zanedbá. Ten dvě videa, tohle to není hodně, tam dá se do videu, nebo jako proč tohle to tam dáš? Magnézí znamený, já to piju. Ale jako já piju, jako. Proč? Já si myslím, že to bylo magnézí, jsem to viděla. Já už magnézí znám dost dlouho. Mám ještě, já budem ten skin, podívám se na to, na 50. Aha, tak poslední skin, máme asi tento. Možná už asi žádný nedostanu. Já možná jo. Já se budu nastývat svůj možná. Tohle je docela víc na ten level. Ty, co ty, ale to. Tak. No, já jsem tu měla. Jo. To tady vidíte, co je to. Dáme to ty vaškoviky teda ještě. Asi. Uvidím, možná to bude možná ne. Ale dohle dám to na hlavě. Hele, desítky, nesmím zhodnout. Já udělám desítku. Já jsem strašně odpovědný. Když někdy vysypá, já to tím zhodnu. Nepřipadá, že jsem rychle. Jo, jo. No tak. No, zanedbáváte mě, bohužel nechci. To nebo já si myslím, že to ne, ale udělám to. Dáme to prostě bylo to, jak jsem cíloval na začátku. To bude lepší. Dáme. Ne. To fakt ne. Musíme tu 20 dát. 20 musíme na všechny dát, tu 20. A co bych to mohla dát? Ne, musím stihnout. To bych napěhnout, ne. Jo, ne. Ty bláho. Já nevím, jestli to dám. Já to asi nevěděl. Tak potom to video končíme. Jsme 20. nevěděli, jsme nevěděli. Ale máme na obohu 40. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, pokud se další videa z této hry. Nebo i další videa třeba z toho, třeba z King of Thieves nebo z Minecraftu a tedy.
Tak dejte odběr a můžete to i sdílet, ale ne, nesdílejte to přes Twitter, jenom třeba přes YouTube, nebo to můžete nějak sdílet dál. Tak, teda pokud se vám to líbilo, tak dejte like, odběr, tak teda zatím čau.